To je můj driver, hele. On řídí sám. Kam jedete? Kam jedete? Ach jo, a já tady mrznu, aby oni tady mohli jezdit. Tak pojď ty můj kluku, čau. Ty jsi můj řidič? Už musíš koukat na cestu, už to jede. Netrup. A teď to musíš otočit, lásko, úplně na druhou stranu, jo? Toč na druhou. A bomby. A bomby toč. Krásně to točíš. Ještě bomby. Ještě. Tak. A teď pomalinku na druhou. Na druhou. Už toč na druhou. Maminka ti říká na druhou, vy? Tak. Dobrý. Tak a teď rovně jedeme. A umíš blikat? Blikat. Blikat tam světýlka má, no. Nebudeme blikat. Táto, co myslíš? Hele, ty řídíš a čučíš dozadu, jo? To se přece nedělá, ne? Jak táto, víš? Hele, to se nesmí, víš? Ty můj řidiči. Hele, a přijedeš tady tu louži? Přijedeš tam louži? Jdeme do ní, jo? Vidíš tu louži? No ježiši, teď tam spadneme. A už se utopíme. Utopili jsme se. Trošku jsme se dali. A je tady ke kraji trošku. Trošku, ještě a zpátky volant, jo? Ty jsi šikovnej. Ano, takhle rovně, přesně. Hele, jdu napřed. Ale, já jsem objel ty louži. Sakra. Čau. Si dělá kolečko tady takhle, jo. Tak schválně. Vytočí nebo nevytočí? Vytočí. Jo, dělá kolečka. Aha. Vy jsi tady udělal kruhák asi pro sebe. Hej, ty mě přejedeš. Ty mě přejedeš. Hej, ty játro. Tak on mě takhle, senátor, asi veze. Čau. Čau. Ty trumpeto.
Jo no, srandy kopec s těma dětma.